Tak čau te Pařani. Nazdar Pařani, jak říkáš. Asi Pařani, no já jsem musel myslet nějaký nový pozdrav, tak mi napadlo tohle. Ok, no. Zvolil si příšerný. A Honza Olejník, jak vidíte, vás trošku napíná, ale zvládá to naprosto bravurně. Kupte si Honzu Olejníka. Už je mrtvej. Jo. Honza Olejník. Dámy a pánové, je to červené, je to mrtvé, Adam to má rád, co to je? Je to... Počkej, minule jsem stěžoval, že hrozně execute. Ale má úplně free aim, jo? Říkal, že to hraje s free aimem. To jako to... Přitom přidej zde jako oni, jako to by nás úplně nedal. Aleš je prostě lepší člověk a hráč než mě jenom. Ano. A to je redaktor. Ano. A že to naučíme my, Adam, takhle mít free aim. Přesně, tak povýšíme. Tak budem taky šéf redaktor. Hurá, tak já se budu učit na Red Dead. Proto si dokonce liberu dneska domů. Honza Olejník zvládne vyhrát i miniboss fighty. Nebojte se objednat Honzu Olejníka k sobě domů již dnes. Pouze 3000 korun za 5 minut odvoz a vlastním autem, večeři a 5 sudů piva, 2 sudy vína. 2 sudy vína, pečení a vaší kočku. Tyhle, to je moc rychlý. To nezmyslilo. Pojď tam krát. To je pravda. A tref se. Super. Fallout 76 se Bethesdě vypadá to moc asi úplně nepovedl. Disconnected from server, tak zkusíme se znovu connectnout. A na experta. Na expert. A bez šipek a s nekonečnou energií. A dej si nekonečnou energii. Experta, jo? Expert. A nekonečnou energii. A to mě tak jako si říkal. Ty vole, tak krávo! Dobře, tak to bych nedal. Já jdu stranou, protože to jí vlítne z ruky. Teď se chytla dobře, jako. A cože? To ti žere! Střílej do toho! Počkej, to mě žere? To je potvora. Aha, ty vole. Datadisky. No a... Half-Life. To ještě, že jste loši. Respektive ten jeden. Opposing Force. Tak no ne, prostě instinct, ty vole. Pokaždé ses podíval, to bylo hrozně zajímavé. Podíval se na ty události té hry. Nechci, šup, já už a nechci. A honem F6. UFO XCOM. Enemy Unknown. UFO Defense. Ne. Jo? To není pravda. Nejdřív mu rozebereme trošku ten barák, ve kterým se schovává. Čuk, přichází demokracie. Já ti dám únosy. No, tak ježišmarja, jsou tady na výletě, tyjo. Ty vole, přesně. Ty se k ním chováš, tyjo, překazit grilovačku, jak konvička ke každému, kdo má na hlavě učník, tyjo. To je trošku creepy. Já, on si právě děláš ty příběhy, že? To je prostě to, co Bethesda umí. No, jako ten environmentální storytelling, jak říkáme na Moravě, je fakt v pohodě, jo. A ta fyzika, koukám, taky není úplně vymakaná. Co? OK. Ty můžeš něco nakutat. To byla skvělá animace, no, kutání. Na to zamíříš... Pohledem prostě. Na to zamíříš, že to lekne, ty vole, a skočí ti to do baťušku. Klasika. Přijdu, propíchnu ho. Mhm. Paráda. Paráda, viď? A letadlo! A Němec! A bože můj! No, konec. Jsem nesmrtelný! A jako je to docela účinná zbraň. Jo, je to super. Takový výběhový model. Hele, střel do toho banneru. Do toho banneru, jo? Do toho barelu. Máš pravdu. Důležitý je zničit německou propagandistickou mašinérii. Honzu Olejníka si můžete objednat již dnes zadarmo výměnou za vaší kočku. Cože? Já teďka nevím, co se děje, jsem zmatený. Já chci ven! Ne, bojuj! Je to tvoje exibice, lidi si za to zaplatili. Ale to máš z toho jezbrána dovolení. Přesně. Musíš to zajít makat. To není možný. Ty to nemáš žádný konec! Honza Olejník dokáže porazit každého bossa na první, maximálně druhý pokus. Stačí nám 6000 korun, euro. Počkej, švýcarský franků. Švýcarský franků. Petr Chlumský prostě uměl psát jo, už já, před jako, 20 lety. Ale když jsem si četl tu jeho recenzi, 20 let starou, tak je jsem... Je to dobrý. Já prostě jako chlumákovo psaní jsem měl ve skóre hrozně rád. Jo. Sakra, četl jsi tu z levelu? To byla z levelu. A ta byla od Friedricha přece. Aha, pardon. Jo, to si, jo, sorry. Špatný pod... Level jo. 48, obrázky pod... Friedrich a Petr Chlumský. Takže co jsme teď četli teda? To jsme četli Friedricha v levelu. Takže ty vole, ten Friedrich psal jako Chlumský. Úplně. To dobrý, je dobrý. Ty jo, Radku, dobrý. Ty jo, to... Co ty jsi... No! Ty
se nám pak dva. Je to vypolišovaný prostě jako. Fine. You won't even know I'm here. Ne, vůbec to nebude vidět. Nemačkáš tady něco z těchto ostatních? Já nevím, protože máme furt debilní klávesnici v tomhle. Jo, mačkám, no, tu M5-ku. No, tak pacha. Vstupuje. No, to by musel vypáčit nějakou vědičku. Ale skoro ti to povedlo. Já to mám vyrvat, jako. Silou vůle. To já to mám za co chytit, že jo, když je to zkosené. Můžu být klíč od schránky, že? Asi nedám. Ah! No, dobře. Klávesa. M5. Když Honza Olejník zapnul Dark Souls, tak ta hra se sama odinstalovala, protože s ním nechtěla mít nic společného, protože věděla, že Honza Olejník je tak dobrý bosoběc. Operace Wolf? Jmenovalo se to Operace Wolf? A... Ale prase, ber prase! Jo. To byl drda, tyjo, a ty ho takhle mineš. Dělal jsem to tak, že jsem měl tu pistoli... Fričko, vole. Nekecej mi do toho. No tak to je jako v těch arkádách, ne? Jeden hraje a druhý mu do toho kecá. Would you like to get one of these blood samples under a microscope? What? Ne, teď na to, a random věc. Teď na to není vhodná chvíle. Tohle by je prostě zbraň, kterou... A nemůžeš to vzít třeba? Když to asi ne. Ale je to zbraň, kterou pak můžeš normálně... No, to bylo moc. Ale jo, no, cívku bych si tam fakt dal. Tak se volá, tak jako... Vždyť to je velký nápis Explosive. Stříbrný barely. Proč nemáš rád kouzelníky? Hele, protože jako blbeček, který si takhle ze vzduchu vytáhne nějaký jako blesk a hodí ho po tobě, no tak to je prostě nebezpečná věc a ten člověk to nemá logicky vědecky zdůvodněný. Oproti třeba laserovýmu meči, který je naprosto jasně logicky zdůvodněný tím, že se najde krystal. Dobrý. Všichni víme, že Star Wars jsou dokument. Tahle ta hra je taková kvejkovina. Vyšla v roku 1997. A Honza jako mariňák tady bojuje proti Time Strikers. Aha, to je, jsou Time Strikers. Nevím, Time nějaký... Strikers. Time Strikers. Time Strikers. One man has to There stand time alone. Time Striker. Kill him. Dobře. To je praktické tlačítko, že jo? Jako na skvělý místě umístěné. Nazdar chlape, ty vole. Co tam dělá? This is my hiding spot. Okay. Hiding spot. My prostě trpíme, my trpíme. A pak trpíme sami před sebou, že hrajeme tyhle ty staré hry. Vždycky, když to tady skončí, prostě se takhle flabelujeme klávesnici. Ano. A takhle to tady prostě funguje. Pokud se vám video líbilo, klikněte na odběr. Ať vám neuteče příští rekapitulace, výběr bestov nebo některý z našich streamů.